Já jsem Michal Kurian, ambasador Form Factory pro běhání. A na dnešek jsem si pro vás připravil běžecké cvičení. A to si pod tím představit, je to vlastně cvičení, které je vhodné pro všechny sportovce a bude zaměřeno hlavně na střed těla, na spevnění středu těla a také na dolní končetiny. Na posílení dolní končetiny. Celé cvičení bude trvat asi 30 minut a bude rozděleno do 30 sekundových částí. Dvě 30-sekundové části budou vždycky věnovány cvičení a jedna 30-sekundová část bude věnována pauze, pasivní. Takže tady to bude probíhat vlastně v celkem dvě minutu a půl v intervalech. Budeme potřebovat čvihadlo a vlastní tělo, nic dalšího k tomu potřeba nebude. Tak, začneme prvním intervalem na švihadle, trošku se rozhřejeme, když začneme cvičit. Takže si dáme 30 vteřin skoku s nožmo a začínáme teď. Dalším cyklem bude plank na muku, zase platí, že pán se propadá po ložce a tělo je v rose. Ještě mám 13 vteřin. Přejdeme na druhou stranu.
všech cyklů nezapomínáme dýchat, nezadržujeme dech, normálně hlavně dýcháme. Další cvik bude se v plenku, v tomhle tom, který jsme teď dělali, to noční, akorát, že to budeme dělat rotaci klubem. Takže se zase připravíme k výchozí pozici, ještě máme 10 vteřin. Je to rotace celého trupu, není to jenom pohyb rukou. Pauzička. Tak, teďka máme další variantu plenku, která vlastně nám drží v rukách, tak spolu jedno, v podstatě vlastně počáteční fázi plenku. Ještě máme 10 vteřiny. Tak, přitahujeme kolena. Zase nezapomínáme dýchat. Tak, teď to pokračujeme tím samým, akorát budeme ty kolena vytáčet do boku. Pauza. Tak, další cvik bude vležet na břiše. Tak, spažíme mírně zvedeme nohy v ruce a budeme hlítat. Nohama i rukama střídat. Přejdeme k dalšímu cviku, tentokrát bude plavání, něco jako na styl s prsou, nohy jsou mít na vzduchu, ruce opisuju kruhy, jak to byste plavali. Máme pauzu. Budeme pokračovat ve cvikách, které jsou na hlavné břiše, ještě budeme mít další dva. Tak, já se zvedneme mít nohy a budeme zvedat horní polovinu těla, zhruba v chvíli, nad podložkou.
Tentokrát bude opravdu se na ten způsob plazení, budeme pohybovat trup vždycky k boku. Držíme, dýcháme od toho. Tak, další cviku přidáme k tomu zvednutou nohu. Zvedneme nohu, nohu nepoložíme úplně a zase se zvedáme nahoru. Tak zůstaneme v této pozici, nahneme se na záda, ruce položíme na stehna a budeme se zvedat zatím na břicho a zvedat se mírně ke kolenům. Tímhle způsobem. A ještě mám soutěžení. Tak, cvičíme teď. Snažte se nepokládat a to břicho nepovolat úplně, nebo pořád trošičku napětí. Sedneme si, teď budeme předlužovat nohy. Takže sedíme v této pozici, na výchozí pozice, přednožíme jednu, vrátíme do výchozí pozice, přednožíme druhou, do výchozí pozice, tak dále. Tak, pauza. Zůstaneme v této pozici, dáme si nohu přes nohu a budeme s rukama v kýl se loktem vždycky přibližovat koleno, které je ve výšce. Na ty způsoby. Půl minuty bude cvičení na jednu stranu, půl minuty na druhou stranu. Tak, cvičíme teď. Nezapomeňte při závěru vydechovat. Tak, prohodíme nohy.
Tak, pořád zachováváme tuto pozici. Dokrát budeme přenášet pomyslné váčky a záleží ze strany na stranu. Mějme zvednuté nohy. Přenášet to záleží. Nyní to pojďme do rukama. Opravdu se hýbe celý kruh. Další cvik budou, to říkám, veselačky. Budeme přednožovat nohy obě najednou, stáhnout zpátky. Předu, zpátky. Pauza. Tak, lehneme se na záda, rozpožíme ruce a s pokročenými kolenama velmi rád dostaneme trnuly. Nedotýkáme se podložky úplně, vždycky jenom mírně na podložku. Tak, ale ještě máme se do vteřiny pauzu. Přicházím k dalšímu cviku. Budeme zvedat nohy dopředu. Zvednout nohy zpátky a dopředu. Vrátíme se k různým variantám venku, ještě vám ukážu lepší. My se připravíme zase do pozice, kterou jsme chtěli dělat kliky. Přejdeme do klasického venku. Přijdeme do dalšího vkusu plenku, zase na boční, ale budeme k sobě přitahovat vždycky opět a kolena. Takže pojďme na bok. Ještě máme 10 vteřin. Kolena opět k sobě.
Přejdeme na druhou stranu. Pauza. Tak budeme se zpátky na klasické plank. A budeme vždycky zadržovat střídavě levou a pravou nohu. Budeme zase do spolu držmo a budeme přesouvat nohy vzhůru. A na druhou stranu. Pauza. Sedneme se zase na zem, tentokrát budeme držet jenom kutné břicho. Tak, držíme to kutné. Teď se budeme vytahovat vždycky za pravou a za levou rukou. Kdybyste se chtěli dotknout prkníku. Břicho je pořád zapnuté. Pauza. Přesuneme se zase k našemu hlavnímu mostu, akorát tentokrát budeme při něm zvedat pokrčené nohy. Ještě máme se vteřin. Tak, připravíme si most. Tak, zvedáme pravou, levou. Pomeneme si na to, jak jsme si sahali na té hlady kolera, tentokrát dáme ruce zevnitř, tam je vnitřní stehna. Budeme se zase vydat za těma rukama. Jako kdybyste se chtěli dosáhnout na kolera, ale tentokrát zevnitř. Zase si úplně nenaháme, mám tu příklad pracovat. Tak.
Honza? Pojďme na bok. Dáme si taky trošku něco běžecké techniky. Budeme vlastně imitovat běh, že ležíme na boku. Kdybyste běžili. Vrátíme se na záda, budeme stříhat nohama ve vzduchu. Tak, máme pauzu. Zbývá nám už jenom poslední věci. Dvě série. Tak. Teďka si dáme jednou jednou polohu na zádu, jednou pokrčíme. Tak budeme rotovat kyčí. Сделай это. Zvedneme se a půjdeme ještě něco na velikočetiny, takže půjdeme výpady a dřepy v kruhu sedí 20 pro dnešek. Ještě máme 13 dřep vazbu. Začínáme vypadat. Necháváme dobrý tuk. Hezky zase nezapomínáme dýchat. Stříháme levou a pravou nohu. Tak, završíme to dřepama. Budeme klasické dřepy. Začínáme pravé hrudu. Dnešní cvičení, jste se účastnili a sledujte dál stránky Form Factory, ať už na Facebooku nebo na Instagramu a tam se dozvíte a uvidíte další cvičení. Díky.